Strana 55. Před druhým cvičením je další žlutý rámeček. Tentokrát odhad výsledku při dělení. Příklad 93 děleno třemi. Odhad dělence si zaokrouhlíme. Dělenec 93 zaokrouhleno na desítky. 90 děleno třemi. 9 děleno třemi rovná se 3 0. K tomu rovná se 30. Původní dělenec byl větší než 90. Očekáváme tedy výsledek o něco větší než 30. No a tohle jsme mohli vypočítat celé z paměti. Protože jsme to mohli rozdělit na 90 a 3,90 děleno třemi to je těch 30, plus. 3 děleno třemi, to je 1, takže 31. Odhad byl větší než 30, výpočet 31. Takže tady se odhad skoro nelišil od výpočtu a my si to jdeme procvičit do druhého cvičení. U každého příkladu je vždy jeden správný a jeden chybný výsledek. Na základě odhadu určete a zakřížkujte správný výsledek. Tak jdeme na to. 312, 300, děleno třemi, tak to je 100. 104 bude správný výsledek, určitě ne 14. 612, 600 děleno 10, když dělím 10, 0 pryč, rovná se 60, tady je 51, hodně jsme zaokrouhlili tady, takže ono to tak nějak vyjde. No ale počkat, já jsem se rozjel. Bčko, Cčko, na chvíli si přerušte video a zkuste to sami Tak, máme to, tak já přece jenom to dodělám, jo? Tohle to vidím jako 4000 děleno dvěma, to jsou 2000, ale ten výsledek je jenom o kousek odhadnutý. Tak, 3000 děleno třemi, to, to je 1000, to nemusím ani psát. 5000 děleno 50, to je jako 50, to je stovka tady. A. 800 děleno 20, to je něco kolem 40. Takhle. Tak, jsem teďka zvědav na řešení. Všechno zelený. Bezvadný. Ono to, ten odhad, především udělení, je velice důležitý, protože nám může říct, do jaké míry jsme počítali správně.